V Mladé Boleslavi se v následujících dnech uskuteční další ročník celostátního filmového festivalu Jeden svět. Po tříletém výpadku se organizace ujal Spolek na ruby, který vrátí filmy s lidskoprávní tématikou do našeho města. Myslím, že festival naváže na dobrou tradici, která tady dřív byla. Bohužel byla přerušena tím, že odešli lidi, kteří tady na tom fungovali. A my jsme asi navázeli na jejich zkušenosti a na nějaké zkušenosti s promítáním, které jsme měli v Mladé Boleslavi už dřív. A nemyslím si, že by byl festival v něčem úplně extra nový, že ty zajetý kole toho jednoho světa jsou daný. Ale budeme se snažit nebýt asi jako moc kontroverzní, budeme se spíš snažit přinášet nový témata. A právě tématem letošního ročníku je aktualizace systému. To propojení jak takovou jako vizuální počítačovou grafikou, tak hlavně s aktualizací společnosti. Takže my jsme se snažili zařadit hlavně filmy o lidech, kteří ve společnosti dělají nějaké zajímavé věci nebo žijí nějak trošku jinak, aby se vlastně lidi při té aktualizaci o nich jako dobře věděli. No. Zájemci mohou zavítat hned na několik míst a shlédnout velmi zajímavé filmy. Festival bude probíhat na 4 místech. Bude probíhat, hlavní scéna bude v pavilonu DDM, což je za knihovnou u takového areálu sportovního, kde je vlastně divadelní sál, takže tam je kapacita nějakých 80 míst. Tam bude slavnostní zahájení s filmem Nerodiče. Přijde na diskuzi ředitelka společnosti Aperio, což je společnost pro zdravé rodičovství, takže to bude na zahájení. Druhý den bude pokračovat vlastně Jeden svět na dalších 3 scénách. Zůstává scéna na paviloně, kde bude film Hranice práce s debatou s režisérkou a se Šasou Úlovou. A pak máme další 2 scény v pátek, a to je knihovna a ekocentrum. V ekocentrum se budeme snažit zařadit ekologické filmy a v knihovně se budeme snažit zařadit nějaké mezinárodní filmy. V knihovně to bude film 24 Street, 24. ulice, což je vlastně o životě v Číně. A v ekocentru to bude film Azurová, což je o znečišťování moře plastovými odpady. Sobota bude trošku hodně jako členitější, sice už nám odpadne hlavní scéna v pavilonu, ale přibude vlastně scéna v kavárně Břiše Vedliby, kde se budou vlastně promítat 4 filmy, už od 10 hodin se začíná a do toho se budou ještě prolínat dále scény v ekocentru a v knihovně. Na festival do Mladé Boleslavy přijedou i vzácní hosté. My jsme se snažili sehnat na většinu filmů nějakou debatu. Přijedou tvůrci, přijede Apolena Rychlíková se Sašou Úlovou na film Rodiče, do té hlavní scény v paviloně. Máme tvůrce filmu Asexuálové, což je Eva Lemanová, která přijde taky na diskuzi i s hlavní aktérkou vlastně filmu. Pak bude na film Mečiar diskuze s bývalým poslancem ještě federálního shromáždění panem Čejkou. Součástí festivalu je doprovodný program. Ve středu v 17:30 večer začne výstava starých fotek z Mladé Boleslavy v kavárně v Břiše Velryby. Následovat bude koncert. Zahájení festivalu bude ve čtvrtek od 19 hodin v pavilonu Domu dětí a mládeže. Více informací naleznete na webu jedensvět.cz.